Ozbrojený muž doslova popravil 8 náhodných a predovšetkým nevinných ľudí v jednej z reštaurácií v Uherskom Brode. Priamo na mieste máme dvoch reportérov. S jedným z nich, so Samom Migalom, sa teraz spojíme. Samo, údajne aj útočník po tomto hroznom čine spáchal samovraždu. Podľa znalcov z odboru psychológie to bol zrejme psychopat. Lucia, ťa veľmi zle počujem, ale napriek tomu poviem to, že v tejto reštaurácii, tuto na prvom poschodí, reštaurácia Družba uprostred Uherského Brodu, sa dnes stala tragédia, akú si Česká republika vôbec nepamätá. Asi 62-ročný muž vošiel ozbrojený dovnútra dvomi guľovými zbraňami a jednoducho zastrelil a popravil 8 ľudí. Práve na to sa chcem už ale opýtať starostu Uherského Brodu, ktorý stojí pri mne. Pán starosta, viete nám už niečo povedať o tom mužovi? Hovorí sa o tom, že bol psychicky narušený. Aké informácie máte o ňom vy? Dobrý večer, já mohu potvrdit, zatím nebyla zveřejněna jeho totožnost, takže nemohu ani potvrdit, ani vyvrátit, jestli se jednalo o psychicky narušeného jedince, ale šílenost a obrovský hrůzný dosah tohoto činu by potvrzoval to, že skutečně se muselo jednat o nějaký momentální zkrat anebo psychickou narušenost tohoto jedince. Chceme vyčlenit potřebné finanční prostředky tak, abychom co nejrychleji pomohli pozůstalým po těchto obětech. Já vím, bohužel je to pouze finanční oběť, ztrátu blízkých nikdo nevrátí zpátky. Je to neskutečná lidská tragédie, ale chceme opravdu vyjádřit za celé vedení města, za všechny občany města Uherský Brod, za všechny, kteří nám vyjadřují účast na tomto tragickém činu, hlubokou účast s pozůstalým a jejich rodinám. Už se nám na Kremlinku ozval v 12:36, abychom poslali televizní štáb do Uherského Brodu. Jsem se volající optal, z jakého důvodu, co pro nás má. On mi na to po určité pauze oznámil, že mu ubližuje spousta lidí, žádné úřady mu nemůžou pomoci, že má pistoli rukojmí a že se to vyřídí po svém. To podařilo po nějaké chvilce zjistit, že se nachází na Mariánském náměstí, v jedné restauraci, ovšem na té restaurace nezdělil a pravděpodobně viděl, že ten rozhovor se snažím uměle prodlužovat a proto řekl, že je vše, co nám chtěl říct a že končí. Ten muž mluvil naprosto klidně, mluvil potichu, s velkými přestávkami v řeči a vzhledem tomu, že zhluboka dýchal, bylo vidět, že je úplně psychicky na dně. Ozbrojený páchatel sem prišiel približne o pol jednej popoludní, v rukách držal dve zbrane, pravdepodobne to boli brokovnice, ktoré mal v legálnej držbe. Len čo vošiel do reštaurácie, začal strieľať podľa svedkov ako zmyslov zbavený. V čase jeho útoku sa vo vnútri nachádzalo približne 20 ľudí, z toho dve kuchárky a jedna čašnička. Tu zranil ťažko, momentálne bojuje o život v nemocnici. Kuchárky mali to šťastie, že potom, ako začal muž vyčíňať, ušli zadným vchodom z budovy a tak si v podstate zachránili život. My sme sa rozprávali s jedným z manželov jednej kuchárky, ktorý muža útočníka poznal. Podľa jeho slov to bol psychicky narušený muž, ktorý býval na nedalekom sídlisku, má deti a je ženatý. Do reštaurácie paradoxne nechodil, nikdy ho tu nevideli. Preto, prečo útočil, si nedokáže nikto vysvetliť. Takisto sme mali tú možnosť stretnúť sa s mužom, ktorý celý útok prežil. V momente, ako vchádzal útočník do reštaurácie, muž ho stretal na chodbe a on išiel práve na záchod. Len čo vošiel na záchod, počul streľbu, ozvalo sa podľa jeho slov okolo 25 výstrelov, najskôr nevedel, či sú to delobuchy alebo streľba. Potom počul obrovský krik ľudí, pláč, takže ostal na záchode, zavolal záchranku, políciu a po celý čas komunikoval so záchranármi a s policajtami. Táto dráma podľa jeho slov trvala približne 2 hodiny. On sa bál o svoj život, bol neustále v kontakte so zasahujúcimi policajtami. Tí nakoniec sem prileteli aj z Brna vrtuľníkom. Len čo však útočník uvidel kukláčov, ktorí sa približovali k reštaurácii, tak podľa našich informácií si sám siahol na život a strelil si do hlavy. Tento človek, podľa informácií, ktoré máme, trpel určitou frustrací, pravdepodobne takto řešil svá životní traumata. Mohu potvrdit, že se nejednalo o žádný teroristický čin, jednalo se o akt muže, jestli byl vyšinutý nebo jestli je tam nějaký hlubší duševní problém, to bude muset odhalit vyšetřování. Můžete něco povedať o obetiach? Já jsem před chvílou zachytil, hovorili jste, že už se podarilo identifikovat všetkých 8 obetí, o koho išlo, v akom veku?
Jednalo se především o muže, jednalo se o jednu zaměstnankyni tohoto baru. Všechny osoby byly ztotožněny, v současné době se rodinám sděluje tato smutná informace, to znamená, nebudu konkrétnější do té doby, než rodiny budou zpraveny o tom, co se tedy stalo na místě samém. A nás hlavně v tom vyšetřování bude zajímat, jak tento člověk, pokud byl opravdu psychicky labilní, mohl získat zbrojní průkaz. To bude hlavní téma vyšetřování, na které se teď zaměříme. To je přesně otázka, co se týká té zbraně aj na policajného prezidenta. Pan prezident, akými zbraněmi byl vlastně ozbrojený tento pachatel? Tak máme informace, že tento pachatel byl držitelem dvou krátkých zbraní. V tuto chvíli na místě probíhá ohledání místa činu. My samozřejmě budeme podrobně zkoumat, zda se jedná o zbraně, které byly legálně drženy, či jsou to, či případně by to mohly být i jiné zbraně. Úplně v krátkosti se ještě opýtám. Na městě byla i speciální zásahová jednotka. Nedalo se této tragédii nějakým způsobem zabránit? Víte, policisté byli na místě bezprostředně poté, co dostali oznámení, že se v této restauraci střílí. Samotní prvoinstanční policisté, kteří byli přítomní, byli v bezprostředním ohrožení života, proto byla povolána i zásahová jednotka a útvar rychlého nasazení. Na místě jsme tohoto člověka svým způsobem uzamkli, to znamená, my jsme mu znemožnili další postup směrem do města, tím by tak, aby neohrožovali obyvatele Uherského Brodu. Následně pak byl proveden zákrok, při kterém nedošlo ke střelbě ze strany policistů. Ten pachatel sám proti sobě otočil zbraň a zastřelil se.